Ahoj, děti. Probíráme stranu 16 a pustíme se do druhého cvičení. Je zde krátké zadání, prosím přečtěte. Děkuji, slyšel jsem. Doplň tabulku. Tak prohlížím tabulku, nejdříve čísla, se kterými budeme počítat. A co budeme dělat? O tři méně. Co to znamená? O méně budeme. Odčítat, píšu minus, o 3 méně odčítat 3. Takže 24, číslo o 3 méně menší, 24 mínus 3 rovná se 21. Tak a teďka v dom dalším řádku 3krát méně. Krát méně, dělím, třikrát méně dělím třema, takže si to zase vyzkoušíme. 24 číslo, které je třikrát menší, 24 děleno třemi rovná se 8. Tak výborně, tak zkusíme ještě jeden sloupeček. Teď budeme pracovat s číslem 30 číslo, které je o 3 menší, 30 minus 3 rovná se 27. A číslo, které je 3 krát menší, 30 děleno 3 rovná se 10. 10 je 3 krát menší než 30. Mám to správně? Výborně. No a ten zbytek, ten zbytek vypočítáte a budete mít správně až za chvíli, až to uděláte samostatně. Prosím přerušte video, vypočítejte a nebojte, za chvíli si ukážeme řešení. Děkuji. Tak, slibované řešení. Trošku velké. Tak. Takže se podíváme do prvního řádku. O tři méně, odčítali jsme tři, Tohle a tohle máme dobře. A jedeme dál. 0 je o 3 menší než 3, 3 je o 3 menší než 6. Tady je 9, 6, 24, 15 je o 3 menší než 18, 18 je o 3 menší než 21, 21 je o 3 menší než 24 a 12 je o 3 menší než 15. Máte? Skvělá práce. V druhém řádku. Třikrát méně dělili jsme třema. Takže tohle máme stejně: a jednička je třikrát menší než 3, dvojka je třikrát menší než 6, potom tu máme 4, 3, 9, 6 je třikrát menší než 8, 7 je třikrát menší než 21, 8 je třikrát menší než 24, 5 je třikrát menší než 15. Máte? Skvělá práce, takže jste vyřešili, dá se říct, samostatně celé druhé cvičení.